Milí přátelé, rád bych vás dnes seznámil s mapou, která mi na mém bývalém působišti provázela více než 20 let. Na té mapě jsou zachycena místa, na kterých se v průběhu svého působení na počátku našeho letopočtu pohyboval Ježíš z Nazareta. Najdeme tam místo jeho narození, najdeme tam Nazaret, místo, kde vyrůstal, také řeku Jordán a místo, kde byl pokřtěn a další významné příběhy, o kterých vypráví novozákonní evangelia. Dovedu si představit, že každý z nás má takovou pomyslnou mapu. Každý z nás by dokázal najít místo a zakreslit místo, kde se narodil, kde vyrůstal. Mnozí z nás místo, kde jsme byli pokřtěni. Mnozí z nás by si možná vzpomenuli i na místo, které se podobá Cezareji Filipově, tedy místo, kde apoštol Petr vyznal, že v Ježíši objevil Mesiáše, kterého zasliboval starý zákon. A přesto se domnívám, že v našem životě nejsou místa nejdůležitější. Dokonce ani data či roky nejsou nejdůležitější. Jeden moudrý muž řekl, že život to nejsou roky, ale setkání. Zkusme si představit, jak by vypadala naše duchovní mapa. Zkusme si představit, jaká místa by zachycovala naše setkání s Ježíšem. Místa, kde se nás Bůh viditelně dotkal. Místa, ve kterých nás vytahoval ze šlamastiky, podobně jako hostitelé v Káně Galilejské na svatbě. Místa, kde jsme zakusili jeho nádheru, podobně jako učedníci na hoře proměnění. Místa zázraků a uzdravení, ale také místa našich bolestí a možná i umírání a smrti. Každý den zapínáme naši pomyslnou navigaci a necháváme se unášet a vést. Kým? To je otázka. Apoštol Pavel napsal v dopise Galackým: žijete-li duchem, nechte se duchem také řídit. Mým přáním tedy je, aby každý den byla duchovní mapa našeho života zaplňována místy, která znamenají Boží přítomnost, jeho dotek. Ta místa díky tomu vystupují z banality každodennosti a činí každý okamžik významným. To vám přeji i pro ten dnešní den. Thank you.